Myslím si, že je to velký vytržení z toho stereotypu, který zažíváme u nás, a my tady každoročně nacházíme opravdu šíleně výborné podmínky a musím říct, že i tady to prostředí vůbec božího daru, který já mám osobně velice rád, a i tady penzionu Engadin je pro nás naprosto vyhovující a jsme za to rádi, že se můžeme jezdit. Teď jsme se rozhodli, nebo jsem se rozhodl dát větší prostor i kolegům, kteří jsou tady s námi, a Jirka Parkman nebo Mára Zapletal, a myslím si, že zatím to, co měli na starosti, tak se z toho zhostili velmi dobře. Je to různorodý, ale musím říct, že kluci se s tím zatím perou každý v rámci svých možností velice dobře, a ty, kteří asi tak tuší, vědí, co je čeká, jsou na to připraveni. I kteří to netuší, jsou často překvapeni, ale vzájemně si pomáhají. Tak je to náročný samozřejmě, ale vzhledem k tomu, jaká nás čeká sezóna, tak si myslím, že je to potřeba. Zatím to zvládáme. Tak nejtěžší asi sjezdovky letos byly opravdu náročný a musím říct, že jsme si šáhli s klukama. Bylo to hodně těžký. Tak vzhledem k tomu, že letos se to trošku mění, ty plány, vzhledem k tomu, jak hraje náš nároďák, tak nevíme úplně, co máme očekávat, ale jsem na to tak nějak jako připravený, co asi co bude následovat. Tak užívám si to moc, s klukama je to jako sranda, tréninky jsou trošku těžší, dneska jsem si málem šáhl jako na dno, ale to k tomu myslím, že si patří. Nejtěžší dneska byly ty sjezdovky, protože to byl fakt hnus, ještě to počasí tomu vůbec nepřálo. A včerejší Ježíškovka taky nebyla úplně příjemná. Tak určitě jsem z toho měl respekt, protože jsem věděl, že čím si kluci už prošli, a věděl jsem, že to nebude nic lehkého, takže jsem se netěšil, ale i těšil.